Tak, to. Taky na párky chceš polygone, OK. Polygon master. Tak. Back var. Dobré. Já chci párky s cukrovou vatou. Skvělý. Tak. Ještě, že jsem plep a nemusím otočit. Tak tohle je náhodou privilegium být jakoby v mým zábavným parku právě. Tak. Budeš prodávat latečka, jo, Hudku? H3 do... Budeš prodávat sojový latečka. Tak, Luke to můžeš klidně sušit, hele, já mám sušit, já suši tam jsou. Tak, Luke... To... 94. Ještě budete mít plat, hele, v tom parku, jako. Taky jo, Pablo, ne? OK, Pablo.